a čučťá to, co se nám tady vytvořil. Stormbreaker! Přesně tak, máme Stormbreaker. Čus, já jsem další videíka, dneska další videíko z Minecraftu a dneska lidi se společně podíváme na jeden takovej datapack v podstatě, který vám přidá možnost mít Avengery v Minecraftu přímo ty z endgameu. Ano, tu verzi z endgameu, přesně tak. Dneska budete mít možnost prostě být oblečení jako prostě superhrdiny z endgameu, z Avengerů, protože ten datapack je vážně luxusní a hlavně vám to přidává speciální schopnosti, které prostě jinde nějak neseženete. Tohoto je fakt luxusní datapack, já jsem byl sám překvapený, že něco takového někdo prostě vytvořil v Minecraftu. Fakt to vypadá luxusně a my se na to dneska podíváme. Na začátek bych měl ještě asi možná říct, že ten datapack je pro verzi 1.14, takže je to úplně na nejnovější verzi, což je úplně totálně nejlepší. Já jsem se přesně na tohoto těšil, že od verze 1.14 najednou začnou být úplně superový nový věci. A teď to sami vidíte, že prostě najednou přidá nějaký cápek nebo udělá cápek prostě v Minecraftu takovouhle věc. Nicméně my se jdeme na toho vrhnout, koukneme se konkrétně na Ironmana, na Kapitána Ameriku, na Black Widow, na Hawkeye a Hulka a ještě na Thora. Přesně 6 superhrdinů se dneska podíváme na ně, takže můžete být v Minecraftu takovýhle superhrdina a bude to vážně luxusní fakt. Máte se na to těšit. No nicméně, ale ještě než se do toho vrhneme, samozřejmě budu muset, když hodíte like, když tady bude samozřejmě nějaký těch 800 lajků pro toto videjko, bude to vážně luxusní a my se jdeme do toho pořádně vrhnout. Lidi, na začátek se podíváme na Kapitána Ameriku. Proto, abyste si mohli udělat suit nebo abyste si mohli udělat teda oblek za Kapitána Ameriku a používat i jeho štít, tak potřebujete to, že musíte si vzít Strange poťák a ještě potřebujete shield, takže potřebujete Potion of Strange a shield, to je ten štít, protože samozřejmě Kapitán Amerika má svůj vlastní štít. Takže štít hodíte na zem, hned na to přímo hodíte tenhle ten poťák a měli byste dostat zároveň tenhle celý armor set, který si hned dáme na sebe, takže dejte si to na sebe. Čušte na to a mám takovýhle set s Kapitánem Amerikou. Zároveň, když tyhle ty věci můžeme dát v podstatě už jakoby pryč, protože to máme na sobě, takže to můžu odstranit. A můžeme si tady nechat krásně v ruce jenom tenhle ten štít. Tenhle ten štít je opravdu luxusní, protože v podstatě on vás brání před nějakým tím damagem. Takže když si tady v podstatě když si tady teďko spavneme nějaký příšery, tak hned uvidíte, jak to funguje. OK, dal jsem si survival, teď jsem si tady spavnul nějaký ty zombíky a uvidíte, že v podstatě já teďko nebudu dostávat žádný damage. Když budete držet shift, tak by váš armor měl v podstatě redukovat všechen damage. Jak vidíte, možná nedostávám žádný damage. Jenom když prostě držím takhle ten shift. Jakmile pustím shift, tak už mě možná hitujou. Takže v podstatě budeme držet shift a přežijete úplně všechno, takže teďko začínám odejít od nich a teď vám ukážu, jak můžete s tím shieldem všechno házet na ně. Když už na to hodím na ně shield, pravým tlačítkem jsem na ně hodil ten štít a v podstatě jo, takhle to vlastně v podstatě funguje. Takhle v podstatě vy můžete házet váš Captain America Shield, což je fakt jako parádní. A zároveň, co jsem teda někde viděl, ještě tak, když se takhle dáte ten pohled, pravým tlačítkem, když to odhodíte, tak můžete vidět na své vlastní ruce takový malinkatý magnety. Čušte na to. Tak teďko tady teda nejsou, ale předtím tam teda byly vidět, tak to je docela zvláštní. Ale tak nevadí, ale i tak musím říct, že tohle ten štít vypadá suprově, že můžete mít prostě svůj vlastní štít a můžete takhle házet prostě po nějakých příšerách prostě takhle tohle ten štít, to je prostě paráda, neříkejte, že ne. Takhle na dálku můžete prostě, a vy možná asi se to, tak když se to občas bugne, tak můžete házet i víc těch štítů, koukám, a můžete zabít dokonce i tohohle delfína, který vám tady krade věci. No a pak se vám to tady jako krásně bugne. WTF, proč se to buglo, hej? Další věc, co si můžete vycraftit, je pro Black Widow, i když to pro Black Widow jakoby není přímo oblek, ale pro Black Widow si můžete vytvořit její stavku, nebo takovou její tyč, kterou v podstatě takoby tam i někdy občas i bojuje. Takže když vyhodíte jeden redstone dust a na to dva iron ingoty, udělal jsem to správně, tak máte takovouhle Widow stav. Jmenuje se to Widow stav full, ok. V podstatě tato stavka, ta tyč má dva mody, co jsem ukázal jedno, dva mody má, hej. A v podstatě na začátek, když chcete takhle, tak takhle si dejte na F-ko, to má takhle na to pravý tlačítko. A jak to na to funguje, počkej.
podstatě, dejte mi chvilku, když takhle, jo, jasně, když budete držet, když dáte shift, tak se vám ta stavka vlastně rozdvojí. To bylo ono, já jsem právě říkal, proč to nejde, když jsem dělal, a, víte to teďko, když držíte shift, tak se vám spojí, když držíte shift, tak se vám rozdvojí. Tyhle ty módy mají v podstatě jiný, jakoby, i, jak to říct, mají jiný způsoby, co jako dělají. Že když v podstatě si tady dáte další zombíky, vezmete si tyhle ty stavky, když do něj fláknete, tak by to mělo fungovat v tom stylu, že on by se neměl jakoby hejbat. Víte, jak má u sebe partikly, on se nějakou tu chvilku v podstatě nebude hejbat, jakoby. A je to v podstatě docela dost silný, abych se přiznal. Počkej, schválně si to dáme takhle do jednoho. Na kolik ho hitneme? Na 4 hity, takže to má tak účinnost ironového meče, bych řekl. A jo, asi tak nějak no. Nicméně, ještě teda s touhletou stavkou, když je takhle plná, tak v podstatě máte i takovejhle jump boost, což je celkem paráda. A když v podstatě to máte rozdvojený, tak byste měli mít ještě speed boost, pokud se nemýlim. Čekejte, já to rozdvojím. Fko, split a jo, máte speed boost, čuš na to jo, jsem celkem jakože rychlej. Takže je to docela zajímavá věcička, pokud chcete být takhle rychlý a jako zabíjet takhle zombíky celkem s účinným atakem, tak určitě si tu věcičku tam nechte dát. Teďko se koukneme na Hawkeye lidi dneska. Teďko si prostě uděláme gear pro Hawkeye, který opravdu bude fakt suprovej, já jsem už si ho zkoušel. V podstatě dáte na zem leather, jednu kůži a na to dáte sword a v podstatě vytvoří se vám gear v podstatě jakoby pro Ronina, což je Hawkeye vlastně v tomhletom novém Avengers Endgameu. Můžeš máš nějaký divný zvuk, ty kráso. Nicméně, vy si to teda hodíte na sebe. Šup, ještě hlavu, helmu, budu mít helmu, počkej, jo, to musím takhle jenom přehodit. A vy v podstatě máte takovejhle gear, který v podstatě máte i takovou krásnou tu, máte krásnou kápy v podstatě na sobě. Když budete držet shift, tak tu kápy můžete dát dolů, anebo si ji můžete zase takhle krásně nandat. Musím říct, že ta kápa nevypadá vůbec špatně. Připadám si dokonce i jako nějaký Sith ze Star Wars. No a potom tady máte tenhle ten Roninovský meč, kterýho si můžete všimnout i ve filmu, který je opravdu suprovej. A má docela dost velký damage, má 15 attack damage, plus, nebo takhle, 15 attack speed, plus 5 attack damage, takhle. A knockback resistance 1, což je docela super, abych se přiznal. Schválně to zkusíme tady na nějakým zombíkovi, schválně, pojď kámo. Docela jako dobrý attack damage, ty krásou, attack damage, attack speed, abych se přiznal, hej. Zkusíme to ještě tady na chudákovi slepičce, pojď sem. No jeden hit, paráda. Takže musím říct, že tohle ten suit vypadá docela zajímavě, abych se přiznal, takže jo, toto je Ronin nebo Hawkeye, můžete si mu říkat jak chcete. Škoda, že tady u toho není ještě look, to by bylo celkem zajímavý. Teďko se podíváme na Thora. Thor má v tomhletom filmu samozřejmě obří sekeru, která je opravdu luxusní. A tuhletu sekeru si v podstatě teďko vycraftíme, takže teďko dáme na zem Enderperlu a Iron Axe. A čučte na to, co se nám tady vytvořil, Stormbreaker! Přesně tak, máme Stormbreaker, jenže máme zrovna tady hořícího zombíka, což já teda vůbec jako momentálně nechci, takže si dáme znova teda noc, aby nám tady krásně neuhořel. Tenhle ten Stormbreaker je dost hustý, abych se přiznal, protože když se na něj kouknete, sice je unbreakable, ale můžete ho házet. Čučte na to, můžete házet tu sekeru pravým tlačítkem. Hodíte sekeru, která v podstatě udělá obří damage a hlavně ta sekera prostě dává takovýhle damage, co se týče blesků. Čučte na to. A v podstatě ta sekera, když ji hodíte, co jsem si všimnul, tak kam se kouknete, tak ona tam letí takhle a vrátí se stejně zase k vám. Takže když já hodím sekeru sem a chci, aby hitla tady tohle zombíka, tak ona tam letí, což je fakt paráda. A vůbec celkově, ta sekera vypadá úplně totálně luxusně, jako neříkejte, že ne. Prostě Stormbreaker, paráda. Fakt paráda. A v podstatě úplně totálně bych zapomněl na to, že vy v podstatě tím, že máte teda Stormbreaker, tak když si pojádáte nahoru, tak můžete lítat. Jo? A když se pojádáte dolů, tak zase dáte dolů. A v podstatě takhle můžete krásně lítat, protože jste Thor přece, jo? Takže můžete lítat. A zároveň, když dáte shift, tak se můžete zneviditelnit, protože přece jenom máte Bifrost, to je taková ta věcička, kterou se můžete teleportovat na jiný planety, tak tady se teda jako teleportovat nemůžete, ale můžete se prostě
prostě dostat alespoň jakoby někam jinam, prostě máte tady spectate mode jednoduše, jo. Takže je to docela zajímavá věcička. Fakt jako, musím říct, že docela dost hustý tohoto. Dalšího tady teda máme Hulka, který se v podstatě dělá jenom tím stylem, že si vy uděláte takovýhle speciální armor, který vás dokonce může přetransformovat do toho Hulka, je to opravdu mega. Takže mi vás v podstatě stačí, když vyhodíte jeden Emerald a vyhodíte Iron Chestplate a získáte speciální Hulk Containment Suit, což v podstatě je taková věcička, když si to hodíte na sebe, tak si to dáme teda na sebe a v podstatě, když stiskneme Shift, tak se přetvoříme na Hulka. Šučte na to, je ze mě totálně obří Hulk, je to opravdu luxus. A v podstatě, když zase stisknete Shift, tak se přetvoříte zpátky. Takže tohle je fakt paráda, takže až budete říkat, prostě, že kámo neštvi mě nějakým vašemu kámošovi, tak prostě jen stisknete Shift a vemte si, že budete Hulk a prostě on se vás lekne a prostě třeba uteče z jaký srandy prostě. Takže tohle je fakt parádní, nicméně tohle ten suit nedělá jenom tohle. V podstatě vy takhle za Hulka jste hrozně silný. V podstatě můžeme si to i zkusit, jak velký damage budeme dávat třeba tady našemu panu Creeperovi, dobrý den. Na dva hity rukou, jo lidi, na dva hity jsem dal Creepera, fakt totálně super. A zároveň máme i jump boost, takže v podstatě takhle stačí, když vyskočíte, můžete vyskočit takhle krásně na nějakou zeď nebo na nějaký barák, což je fakt totálně superový. Takže musím říct, že ten suit za Hulka je vážně luxusní. No ok, ale lidi jsme ve finále, máme tady konečně suit za Ironmana. Takže jdeme se na něj kouknout, dáme tady kraftící table, protože momentálně tenhle krafták potřebujeme. A musíte si vykraftit prostě armor, takže jdeme na to, nebo armor. Musíte si udělat takový ten malinkatý reaktor, jak má Ironman, momentálně tady takhle na hrudi. Takže jdeme si to do toho dát, tady dáme dva iron bloky. Potom do prostředka dáme Iron Ingot a tady dáme takhle sklo a do prostředka dáme Nether Star. Tohle to si vezmeme a v podstatě musíte pravým, nebo ani ne pravým tlačítkem, v podstatě stačí, když si takhle dáte teda do ruky a dáte, sorry, to jsem nechtěl, a dáte tady dole vám vyjede taková kolenka a musíte dát yes. A v podstatě vy se přetvoříte do takového cápka, což je v podstatě teda tvůrce téhletý mapy, má tam teda svůj vlastní ten skin, což jako nějak extra jako nevadí, nějak si to potom dešťak můžete nastavit, abyste tam měli svůj vlastní skin, ale já jsem to potom nakonec nedělal. Nicméně máte to takhle udělaný a v podstatě vy tady dole, když se na to kouknete tady, takhle v téhletý v tom hotbaru, v podstatě tam dole, máte různé kolonky, máte tady deactivate, suit up a potom se vám tam objeví další, takže jdeme se na to kouknout. Suit up dáte tak, že no, v podstatě oblíknete si to tak, že dáte double V, abyste mohli běžet a tím si to oblíknete. V podstatě to samý, když to dáte double V, tak zase se vám to sundá. Má to i svoje takhle customizované zvuky, což je prostě topovka. A jdeme se kouknout, co v podstatě ten váš Iron Man umí. Jdeme na to. Takže suit up. Mám na sobě krásný Ironmanovský suit, který je teda z nových Avengerů. No a v podstatě teďku máte teda nové schopnosti. Začneme tím, že tady máte normal repulzor. Jo, samozřejmě můžete lítat, jo, by the way, to bych úplně totálně zapomněl, jo. Ale na to se podíváme potom, jakoby na to lítání. To ještě teďko řešit nebudem. Takže máte tady takovouhle zbraň, normal repulzor. V podstatě v pravém tlačítkem můžete takhle střílet nějaký prostě lasery, takový jednoduchý. V podstatě mohli bychom si tady dokonce i spavnout nějaký zombíky. Takže dáme si time set night, spavneme si tady nějaký zombíky, abyste viděli, jak to teda funguje. Takže Wrist Repulsor, jaký dává hity? Takže čušte na to, vidíte, teď komu tady cápek, tady zombíka, tady trošičku jakože odhazujeme, nebo jak to říct. Takže asi tak, teďko v podstatě hned, když dáte zase double V, nebo dvojitý V dvakrát, když ťuknete, tak se vám tady ukáže Wrist Repulsor. Vidíte, že na ruce mám takovou jednu takovou věcičku. V podstatě, když to teďko stiskneme, tak máte takovej, jak to říct, takovej delší ten laser mi přijde. No, nicméně, když dáte zase Včko dvakrát, tak se vám to změní na Super Repulsor. Vidíte sami, jak je to úplně totálně obří. V podstatě takhle vidíte a toho zombíka úplně odhazujete docela dost daleko, abych se přiznal. Docela paráda. No, a jo, sorry, zapomněl jsem na to, že teďko v podstatě, když dáte zase double V, já vám to ukážu, jak se to teda přetvořuje, takže máte ten super repulzor a když dáte dvakrát Včko, tak se vám to přetvoří v mega repulzor, což je tahle ta super věcička,
tohle je fakt pecka, abych se přiznal, tohle se mi hrozně líbí v tom novém filmu a to je v podstatě ještě jako daleko lepší, prostě čušť na to, jo, a přes ty partikly teda vůbec jako nevidíte, jo, fakt jako toho zombíka čušť na to, BOOM, kam až jsem ho odhodil, ty kráso, paráda. No, nicméně, tohle to je teda první schopnost, potom tady máte laser, na ten laser se můžeme kouknout, když to spustíte, tak v podstatě laserem mu dáváte taky hity, jo, že ho zapálíte a podobně, nicméně tady ten první laser je takovej krátkej. Zase dvakrát Včko dáte a máte novou schopnost, máte grapple, což je v podstatě věcička, kterou se můžete přitáhnout někam, takže to můžeme rovnou udělat, počkejte. Jenom problém je teda, nevím jak to udělám. Počkej, jak to vůbec funguje ten grapple? Tak to abych se přiznal, tak teda vůbec jako nevím jak funguje ten grapple. No, nevadí, nicméně je to superová věc i tak jako jak to vypadá, ty kráso. Tak když dáte double Včko zase, tak máte další schopnost, máte spray. Což je v podstatě to, že můžete takhle dávat nějaký bloky kolem sebe a můžete stavět random věci. Jinak jako nevím, k čemu to vůbec jakože tak nějak je. No a to je na tomhle tom hotbaru, myslím si, že je všechno. Ne, není. Ještě máte tady restraint, což je v podstatě věc, kterou můžete zastavovat různý moby. Když to hodíte tady třeba tady na, počkejte, laser, teď mám grapple, teď mám spray a restraint. Když to hodíte tady na zombíka, tak v podstatě takhle jsem zastavil toho zombíka a ten zombík už se ani nehne. Což je paráda, můžete takhle prostě zastavovat moby. Třeba hodíme to ještě na tohle zombíka, čus. A už se nehneš, ale víš to, teď v podstatě můžete mít jenom jakoby jeden, jo, takže když to hodím znovu tady do toho zombíka, tak za chviličku by měl tenhle ten zmizet, a už zmizel. Takže asi takhle, to máte druhou novou schopnost, nebo novou, na druhém hotbaru, hej. Tak, samozřejmě, dále tady máme ještě handblade, což je teda takovejhle krásný nožík, tím bychom teda mohli to zkusit, jaký má teda schválně, jakým dává hity. Raz, dva, tři. Na tři hity dáte nějaký cápka, asi je docela rychlý, abyste sem se přiznal, i když počkej, jo, vy máte zase něco, už tady zase máme něco jiného, hej. Jaj. To se vám ještě nemělo ukazovat, ale nevadí. Potom tady za ten handblade můžete mít energy blade, takovýhle energetický, takže můžete v podstatě dát, čušte na to, na dva hity, na tři taky, na tři hity, jo, takže máte takovýhle jiný zase nožík. Dvakrát zase a máte katar. Vůbec totálně nevím, co je katar, abych se přiznal, ale můžeme to rovnou zkusit tam na tomhletom zombíkovi, nebo na tomhletom. Lidi, když tak napište do komentářů, co si myslíte, že je katar, protože já vůbec katar nevím, jako co vůbec je, abych se přiznal. Jo, nevím vůbec, co by to mělo dělat, nevím, co je katar, prostě jednoduše. No, ok, ale když dáte zase dvakrát Včko, dvojitý Včko, tak se vám objeví takovýhle malet. Vůbec totálně nevím, co to je, abych se přiznal. Tak to zkusíme třeba tady na tomhletom zombíkovi. Vypadá to spíš, jak kdyby to byla nějaká, jakoby, jak to říct, rukavice, jako jo, že nějaká silnější rukavice. A když dáte zase dvakrát Včko, tak máš kladiva. Čuž na to, máte takovýhle kladiva, který vypadají opravdu luxusně. A zkusíme to schválit na tom zombíkovi. Na jeden hit, ty kráso. Hodíme si tady další ještě zombíky. Zkusíme to. Raz, dva, dobře, další na dva hity, jo. Tam ten byl asi nějaký už nahitovaný, ale to nevadí. Na dva hity si je dáte a máte to, nádhera. Fakt vypadá super, až tím a zároveň máte teda speed boost. Další schopností, co tady teda máte, tak je takovejhle shield, big shield se to jmenuje. Když dáte dvakrát Včko, tak se vám to změní na malinkatej shield. Takže můžete mít prostě takovejhle štít, který je docela superovej, v podstatě v Ironmanovej, nebo v těch Avengerech máte taky takovejhle štít, což je taky super. Potom tady máte speciální věc, že tady máte na rameni, máte takovýhle raketky. Když už zase pršíte, hrozný. Dáme si sem samozřejmě nějaký zombíky, aby jsme to zase na ní zkusili. Takže máme raketky. A vidíte vy v podstatě, jako vás to označí, koho chcete jakoby hitnout a dáte pravý tlačítko? Pokud se nemýlím, nebo... vůbec teďko osobně nevím, jak to teda funguje. Shoulder gun, to si měníte akorát, shoulder missiles. Osobně teda nevím, jak fungují tyhle ty zbraně, abych se přiznal. Nicméně, tak si aspoň ukážem, co tady všechno máte. Když dáte dvakrát, tak máte takovýhle shoulder guns. Tím můžete teda nějak asi střílet, ale mi to teda nějak asi nefunguje. Když já už to vidím, hele, střílel, už střílel ten Iron Man. Počkej, schválně. Bude střílet potom zombíkovi, nebo... No před chvilkou to střílel, tak já nevím, co se děje. No okej, okay. Pak tady máte ještě back missiles, což teda jsou teda nějaký asi střely, které budou střílet jako ze zadu. Ale... Nepřijde mi, že by to nějak střílel. No, nevím, jak to funguje, hej. No, okej, okay. A to je v podstatě na týhletom hotbaru úplně dáně všechno. No,
teďko v podstatě vy, když budete lítat, tak máte tady jakože takhle daný jakože normal flight. Když dáte dvakrát Včko, tak se vám to, by se vám to mělo přetvořit, ne, když dáte dvakrát Včko a ťuknete pravým tlačítkem, tak se vám to hodí do takovýhleho flight boosteru, což je teda fakt paráda. Čušťá to, že můžete prostě lítat jak chcete rychle. A když teďko budete držet zase Včko a pravý tlačítko dáte, tak se vám udělají flight stabilizéry, které jsou teda, nevím co jsou, asi za vás prostě lítají sami, nebo já osobně nevím teda. Vypadá to zajímavě, vůbec totálně nevím. Nicméně, ale to je z Ironmana momentálně teď úplně všechno. Abych se přiznal, mě teda Ironman přijde úplně totálně luxusní oproti ostatním. Ty ostatní jsou taky super, ale Ironman je úplně totálně top. A hrozně se mi to líbí, fakt se mi to totálně líbí. Takže lidi, to bude asi všechno z tohoto videjka. Určitě, pokud si to chcete stáhnout, dole v popisu máte odkaz na všechny tyhle ty věci. Můžete si to stáhnout, všechno možný. A je to docela jednoduchý na instalování, opravdu je to super. Lidi, tohle bude všechno z tohoto videjka. Doufám, že jste si videjko užili. Mějte se zatím a čus.